Tak kdybych měl říct, co je hlavní problém většiny nás fotografů, tak určitě to není nastavení expozice, protože ta expozice ta je dneska vyřešená, ty expoziční automatiky zvládají svou práci naprosto perfektně. Ale co je problém, to je takové to slepé rameno vývoje, nebo jak by se to řeklo, je ostrost. Jednak ty fotoaparáty někdy nestačí zaostřit, čili rychlost ostření. To je velmi důležitý parametr a víte, že vývoj fotografické techniky je hodně tímto směrem namířen, že se pořád zlepšuje rychlost autofokusu. Ale dneska bych chtěl promluvit o něčem jiném. A sice to je neostrost, která vzniká prostě s tím, že se nám každému třesou ruce, a my vlastně to třesení těch rukou přeneseme na ten fotoaparát a ten obrázek je potom neostrý. Řekli jsme, že neostrost vzniká mimo jiné z toho, že se nám třesou ruce. A teď to trošku dovoďme nějakou matematikou, protože i tam matematika v tom trošku je. Tak víme, že každý objektiv má nějakou ohniskovou vzdálenost. Víme, že tu ohniskovou vzdálenost, fyzickou ohniskovou vzdálenost přepočítáváme s ohledem na velikost čipu, čili to je fotoaparát, který má APS-C formát a víme, že tam je přepočítávací faktor 1,5, takže jestli je to 18 až 55 mm fyzicky, tak krát 1,5 je zhruba 28 mm až 80. A to má na ostrost nesmírně důležitý efekt. Platí totiž zásada, že když, dejme tomu, máme 28 mm ekvivalent, tak udržíme fotoaparát v klidu tak, aby se ten třas rukou neprojevil, tolikatina vteřiny, kolik těch ekvivalentních milimetrů je. Čili jestli je to 28 mm, to je přibližně 30, tak udržíme třicetinu. Ale stačí, abych přezoomoval na těch 80 mm ekvivalentních a už těch 30 mm nebude stačit. Musím zkrátit dobu osvětu, musím tedy zrychlit teda tu dobu, co bude ta závěrka otevřená. A zase teda platí kolikatina, tolikatina. Jo? Čili 80, dejme tomu, to je víceméně 100, čili setina sekundy, setina vteřiny. A toto je taková zásada, čili když máme nějaký takový ten dneska zoom, který je 26-násobný a máme tam 800 mm ekvivalent, tak abychom to udrželi, bychom potřebovali 800, lépe tisícinu expoziční dobu. To je velice nepraktické a proto ta technika jde směrem k takzvané stabilizaci obrazu. Takže podívejte, už jsme dlouho mluvili, ukážeme si to v praxi. Stabilizátor obrazu bývá zabudován přímo do objektivu, někdy je v těle přístroje, někdy je to teda v tom objektivu, jako v tomto případě. A zde máme přepínání stabilizace on, off, čili samozřejmě dáme stabilizaci na on a vyzkoušíme si, co to v praxi udělá, když budu na dlouhý čas fotit se stabilizací a bez stabilizace. Tak tady mám tu pomůcku fotografickou, čili stativ, a mám tam bílý nápis. No a já si to vyfotím nejdřív se stabilizací a teď si to přepnu bez stabilizace. Tak. A podíváme se na ten rozdíl. Vidíte, že ten rozdíl je obrovský. Jo, ten rozdíl je zásadní, čili ta stabilizace samozřejmě je obrovsky vítaná pomůcka. Ale nesmíme se domnívat, že to je všelek, že prostě můžeme fotit kdykoliv, kdekoliv, třeba po tmě a se stabilizací, že to bude v pořádku.
Tak především ta stabilizace má svoje limity a konec konců čteme je i ve specifikacích toho přístroje, protože tam se vždycky píše, kolik expozičních stupňů je ona schopná utáhnout. Čili když jsem tady hovořil o tom, že na ten 55 fyzicky potřebuju setinu, tak kdyby to byla stabilizace, která utáhne 2 stupně, tak to je setina, 50, 25, čili nebo 30, to už je jedno. Jo? Ale už ta 15, než kvůli 8, by byly problematické. Ty moderní stabilizace utáhnou až 4 stupně. Jo? Čili musíme být si vědomi, jak je vybaven ten náš fotoaparát. No a co o té stabilizaci říct závěrem? Víte, ona to není skutečně žádná zázračná věc, je to pomůcka. A když chceme mít opravdu jistotu ostrého záběru, tak málo platné je potřeba stativ, o kterém jsme v naší videoškole už několikrát hovořili. Čili ten stativ je záruka, kvalitní stativ je záruka skutečně ostrého obrázku. Ale pochopitelně, když jsme v terénu a ve špatných světelných podmínkách, no tak ta stabilizace je velice vítaná pomůcka, ale když jsem hovořil o tom stativu, nesmíte zapomenout, že ten stativ žahlí na stabilizaci a naopak. A když fotíte ze stativu, tak je potřeba tu stabilizaci vypnout, protože to nemusí dělat dobrotu. Takže si to vyzkoušejte a přeji vám, abyste byli spokojeni.